tak my jsme propadli hlavně v první půli, jo, byli tam někteří noví kluci, kteří nemají zkušenosti a bohužel chytli hned vlastně nejlepší mužstvo u nás v republice a bylo to znát, protože soupeř tam má výborný hráče, takže nestačili jsme hlavně tou levou stranou, kde se soupeř prosazoval a chytili jsme v první půli debakl. V druhé půli jsme trošku ještě upravili rozestavení a už jsme dokázali eliminovat soupeře víc, dokonce jsme dali dva góly, ale už i v první půli jsme tam měli asi tři situace na vstřelení gólu. Bohužel rozdíl je v té efektivitě, v té kvalitě těch koncových hráčů. Soupeř je měl prakticky, co se dostal do nějaké situace, tak to buď to byl gól, nebo to zavánilo gólem. Proto i ten výsledek a víc k tomu nemám co říct. Je to vynikající mužstvo a dneska vlastně jejich efektivita, to, co třeba trefil Sima levou nohou na dlouhou tyč, to se málo kdy vidí. Určitě ano, jo, v druhé půli ještě Poznar z levé strany sám, kdyby dal gól. Jo, my jsme mohli dát těch gólů víc, jo, ale těžko by jsme Slaví, aby to doskočili, aby to bylo 6-6, ale mohlo to být třeba 6-4. Tak ty kluci, kteří tam šli, že jo, toho nám moc nenahráli a je to prostě hned křest ohněm, no a první půli nás ten oheň spálil, ale v druhé půli už jsme byli lepší a výkon těch všech hráčů byl líp rozložený, jo, jak do defenzivy, tak do ofenzivy. V první půli jsme nebyli schopni prostě tam zdorovat těm rychlým nájezdům soupeře a tam jsme jim to nahráli po naší standardní situaci a soupeř má takovou kvalitu, že to dokázal využít. No, když se dívám, tak nedalo, jo, koho jsme tam měli, tu Chvášť, to jsou útočníci, Slaměna je half, jo, no, Hrdlička, to je lehká váha, jo, koho bude tam honit jako Simu. A Matějov nám trénuje 3 dny. Rezignace jako v žádném případě. Opak, já když jsem hrával, tak tady tyto věci mě vytáčely, takže i s tímto jsem vstoupil do kabiny a ono to pomohlo trošičku prostě, že slyšeli ostřejší slova o tom, aby se nebáli a šli do toho a tak dále. Já myslím, že ta druhá půle už byla daleko lepší. A myslím, že kdyby nám nevyloučil hráče, což je taky podivný věci, co se tam děli, tak by možná ten soupeř ani ten gól další nedal a my bychom byli daleko nebezpečnější.